se mnou do hustého křoví. Já ti tam věci ukážu, vole. Pravděpodobně malý dvorek. No. No konkrétně slyšíme. Ty to jsem tam blbej, teď jsme byl. Do dneška se nám z ní zachovalo prabába. Bylo pramálo. Někteří badatelé tvrdí, že zde skála. Dolní hrad. Často se uvádí, že skála patří mezi Ganerbenburgy, ale... No, ale to já jsem to zapomněl, ty vole. No, jo, já tě neporadím, ne, ne, to nevím. Omlouvám se všem. No, to je otázka. Víme o věši, o věži. Ty vole, já to posadu. Akce! Ale přeštice! No, tu sukni. Zapomněla na sukni, no. No, dej jí. Takový dlouhý záběr jsme ještě neměli. Akce. Já jsem řekl do kamery nekoukat.